Jo, ahoj. Snažím se držet tady tématu, aby to bylo jednoduchý, že jenom jednoduchý a základní věci. V podstatě se dá říct, že vyvarovat se chybám stejně nejde. Chyby často vznikají tak, že neznáme uživatele, to znamená, že ten návrh vychází z toho, jak funguje ten software, nebo co se chceme, že někdo chce. Znát toho uživatele je těžký, od toho je výzkum a testování, to po vás nikdo chtít nebude. Stejně byste to dělali, byste to dělali blbě, takže byste tím nic nezjistili, nebo byste naopak zjistili něco, co jste jako zjistit neměli. Myslím, že nějaký jako obecný takový jako přístup je tady pod tou větu pomáhat uživatele ne počítači. To mi přijde, že by v 21. století už mělo být jako možný. Myslím si, že ne, často to funguje. Nějaký základní příklad asi toho je, že k tomu se dostaneme. A další věc je, jak software funguje, nikoho nezajímá. To je typicky o tom, jako jakým asi jazykem jako mluvíte s tím uživatelem, anebo vůbec o tom jako vnímání světa, jo, že ten software je nějakým způsobem udělaný. Ty, kdo ho dělali, tak přesně ví, jak ten software funguje. Ty, kdo ho používají, tak to neví a v podstatě to nezajímá. A je třeba teda se odpoutat od toho, od té jako reality a být trošku lištější. To, že by počítače mohli jako pomáhat lidem a ne obráceně, v podstatě zase nějakou zkratkou, jakože neptat se, nechtít furt nějaký jako volby po tom uživateli, ale spíš mu jako nabízet, co by mohl dávat mu na výběr, než se ho ptá. Texty zase tady ještě jednou, prostě aby jim rozuměl každý. Chyby, tam asi taky o tom ještě bude psát tak, aby napovídali, co se má dít, a spíš než to, co se stalo. A pak je tady nějaký takový jako můj zoufalý příklad toho, že obecný nějaký třeba názvy tlačítek nebo nějaký obecný tam texty jako jsou lepší než špatný konkrétní. To znamená, že tady zpracovat pakety na třetí vrstvě TCP, IP je teoreticky jako přesný, když to nejspíš blbě, ale jakoby technický a stačí jako něco jako odeslat. Základní principy jako toho návrhu GUI, jako když zobrazuju nějaký data, tak jsou vlastně jako dva, ono je skutečnosti asi 10, jako, ale dva jsou takový jako nejzákladní. Jmenuje se blízkost a to je proximity a podobnost, to je similarity. Tady na tom příkladu jsou nějaký kolečka a čtverečky. V podstatě jde o to, že jsou nějak rozdělený, takže jako je to jasně rozdělený těma mezerama a já asi nemůžu ukazovat, protože nebudu jako vzorovat. Těma mezerama do těch označených třech bloků tím růžovým rámečkem. To je ta blízkost, když jsou ty věci k sobě patří, když je mezi nimi nějaká mezera, tak už k sobě nepatří. Takže tady jasný tři skupiny. Jenže se tam používají ty různé tvary a to právě je o tom, že ty věci, které podobně vypadají, tak sobě taky patří. Takže vlastně jako je tam těch skupin tady v tom jednoduchém příkladu víc. Tohle jsou nějaké jako, no, základní jako principy, které se jako používají. Jsou sice super, blbý na tom je, že se začnou jako hrozně rychle mlít mezi sebou. Takže třeba přestanete vědět, jako který ty věci by u sebe měly být, anebo jedna věc vlastně patří jako do víc skupin a někdy jako víc do té první, někdy jako víc do té druhé. A tam to začne být zajímavý, ale to naštěstí není tématem tady jako povídání nebo respektive celý tý soboty, takže se o tom musíme bavit, což je super. V té blízkosti a podobnosti ještě potom patří něco, co je symetrie. Tady nějaký příklad toho, co by jako symetrie mohla být, to znamená, že všechny ty prvky jsou od sebe stejně daleko. Takže to teoreticky jako hezký. Jo. A když se tady podíváme na to, jako, že symetrie versus ta blízkost, tak vlevo jsou ty všechny prvky jako stejně vzdálené od sebe a vpravo jsou zase nějak jako seskupeny. A myslím, že tohle jako typicky nastává, že když se někdo snaží dělat to hezký, tak jako tam do toho tahá tu symetrii. Problém je ten, že když potom koukáte například, jo, že tady je kolečko a potom nějaký ten obdélník, jo, tak je to třeba avatar u toho jméno. Problém je ten, když se potom díváte nějaký výsek toho seznamu, když ho nevidíte celý, tak vlastně v tom levém příkladě je vidět, že jako vlastně vůbec netuším, k čemu ten rámeček, ten obdélníček patří, ke kterým tomu kolečku. Když to vpravo je zřejmé, že patří k tomu hornímu. To je nějaký příklad, jak by to mohlo být. Typicky se tady ty věci používají u formulářů. Tohle to jsou dva formuláře, jo. Vlevo je jeden, vpravo je druhý. Vlevo je vidět, že když mám ty věci, které se mi patří jako blízko, tak první dvě ty
je to label políčko, jo. Pak je mezera vlevo, pak je label zase políčko, label políčko. Takže jsou nějaký dvě skupiny ještě v rámci toho jednoho formuláře, jo, po dvou. Když je to vpravo, tak jako a mám to rozházený všechno jako pravidelně od sebe, tak se v tom prostě blbě orientuje. Není poznat, jestli to je label nebo jestli to je popis toho políčka. A když ještě mám ty dvě skupiny, tak je vlastně potřebuji nějak mezi sebou rozdělit a spolu toho čáru, která v podstatě je zbytečná a jako navíc tím pádem to vždycky ještě odvádí pozornost jako od toho co. Ještě když se budeme mluvit jako dál o tom labelu a poli, tak tady vlevo je příklad toho, kdy labely jsou nad políčkama, což je jako nějaký standardní způsob, jako který jako teď typicky asi vychází z telefonu. Když se to dřív řešilo na větších obrazovkách, tak vlastně byly všechny tři ty přístupy. Jo? Vpravo nahoře je vidět to, že mám label vedle toho políčka a je zarovnaný doprava a pod tím ty poslední dva jsou jakože mám ty labely a jsou zarovnaný doleva. Teoreticky má každý své nějaké svoje výhody, dává super smysl se držet toho prvního, i když to třeba způsobuje, protože ta stránka je dlouhá, ale dobrý je to kvůli tomu, což by tady snad mělo být vidět ještě. Jde o to, že ty fialové růžové šipky ukazují, jakým způsobem se ty informace na té stránce čtou. Takže když mám label políčko, label nad políčkem a všechny ty políčka pod sebou, tak vlastně mám jenom jednu vlevo, mám jenom jednu tu čáru toho čtení a super se v tom orientuju. Vpravo pak je naznačený to, že někdy se mi vyplatí prostě koukat speciálně to vpravo dole, jo, že si nejdřív vlastně přečtu ty labely. Co tam je za ty labely, abych se jako mentálně připravil na to, co tam budu vyplňovat. A znovu, jako dává smysl, když to bude jenom tím způsobem. Nevím, který to byly. Tarif je naznačený to, že labely můžou být vůči políčkům umístěný různým způsobem. Ty růžové šipky ukazují, jak člověk musí číst ty labely a vnímat ty hodnoty, aby si udělal představu o tom, co v tom formuláři je. Vyplývá z toho, že držet se toho levého způsobu, to znamená jako všechno label nad políčkem, a mít to jenom v jednom sloupečku, to dává největší smysl. Samozřejmě teď jako je to o tom, že v telefonu to stejně jako moc jinak nejde a dává to super smysl i potom na větších displejích, protože je tam jako dobrá orientace toho uživatele v tom, co se po něm vlastně chce. Další věc, která u těch formulářů může hrát a asi i dost jako často hraje roli, je šířka toho pole. Levo je zase nějaký příklad toho, že typicky jako, nebo často ty formuláře a asi zase jako v telefonu, ale pak se to přenáší na ten web, že vlastně máš všechny ty pole jsou stejně široký. Což teoreticky může být jako hezký pro někoho. Na druhou stranu to snižuje nějakou orientaci v tom, co se vlastně po mně bude chtít. Jo. Ten vpravo je naznačený nějaký formulář, když půjdu od konce, a bylo by to něco jako adresa, tak když půjdu od konce, od pravého dolního rohu, tak to je jasně PSČ a nad tím je jasně telefonní číslo, a ještě navíc mezinárodní před volbou. To nad tím asi bude nějaká ulice, protože může být dlouhá, bude se asi spojená s číslem popisným a nad tím bude asi jméno. Když kouknu jako na ten samý vlevo, tak vůbec netuším, co se po mně kdy bude chtít. To znamená, pracovat s tou šířkou toho pole je dobrý, měla by korespondovat s nějakou typickou hodnotou, která se do toho pole dává. To znamená, když se bavíme o jménu, a já nevím, v databázi je, jako, že jméno může být dlouhý 256 znaků, tak to ještě neznamená, že to pole musí být široký tak, aby se do něj těch 256 znaků vešlo, ale dá se tam nějaký rozumný počet, což v Čechách je asi 20 znaků. Nebo vysvětlivky u těch labelů a u políček. Jo. Dostal jsem se k tomu, že tady je limit POS, jo. Už je tam zkratky a navíc jako ta zkratka není zřejmá, vůbec to není zřejmé, takže musím ten label ještě vysvětlovat. Potom mám to pole a pod ním mám ještě nějaké vysvětlení toho, co jakoby v tom pole jakoby mohlo být.
to pod tím polem, což je to vždycky lepší, než když je to v tom poli, protože když to pole kliknu, to zmizí. Ale jako není to úplně dobrý, lepší teda je jako mít to jakoby jednodušený, to znamená, že tady je nějaký příklad toho, že skovávám ten popis toho labelu do nějakého víčka, ale to taky nepohodlný. Takže dává super smysl, abych nepoužíval zkratky. Ten label je sice dlouhý, ale na druhou stranu je přesný. To znamená, že mi fakt říká jako na první dobrou a nemůžu to minout, o čem vlastně jako je. A takhle je to prostě jakoby správně, tyhle osoby. A co se týče chyb, tak jako výhoda toho, nebo jako nějaký další využití toho, té nápovědy pod tím políčkem je, že když je to blbě, tak se tam do něj napíšou chyby. V podstatě se jako využívá ten text, který už tam byl, ideálně, a k němu se dává nějaký doplněk, který mi právě říká, co s tím mám udělat, aby to bylo v pohodě. Abych se držel těch pravidel předtím, to znamená, jako nějak se inteligentně postavil šířce toho pole, tak by to asi mělo být takhle. Navíc ještě je tady jakože rozdělený ten, v tom fieldu ta částka po tisících, jakože mezera mezi 500 a těma třeba nulama. A určitě dává smysl jako doplňovat jednotky k tomu poli, aby bylo zřejmé, co se do něj prostě vyplní. Vyfotní hodnoty, to se asi dostáváme jako lehce k tomu, že jako trochu pomáhat tomu uživateli a ne ho jenom jako trápit s tím, aby jako krmil počítač. To znamená, že defaultní hodnoty jsou dobře. Tady v tom případě to prostě 50 tisíc je to, jak se k těm defaultním hodnotám dostat, jako to je druhá věc, ale obecně se dá říct, jako že defaultní hodnoty jsou dobře. Co není úplně dobrý, jsou dropdowny, který mají spoustu nevýhod. V podstatě jako není dobrý ten dropdown používat v případě, kdy mám málo hodnot je kolem 4, dejme tomu. Pokud jich je méně než, pokud jsou teda 4 a méně, tak ten dropdown jako vůbec nedává, není dobrý řešení. Určitě je lepší seznam rádií. Rádia jsou tady vlevo, jsou jako, že jsou vedle sebe, vpravo jsou, že jsou pod sebou. Ten rozdíl v tom by měl být ten jednak, jako, že to zabírá méně místa, že jo, když je to v řádku. A jednak, když jsou jako vedle sebe v tom řádku, tak ta první hodnota je sice jakoby důležitější než ty ostatní, ale ne tolik, jako když jsou ty hodnoty pod sebou. A ten select box, drop down, roletka, jako ať už se to jmenuje jakkoliv, tak má jako víc nevýhod než výhod. Jo, je to tady asi nějak rozumně, jako prostě není zřejmé, co se v něm okrývá. Vyžaduje dva kliky na to, abych se dostal k té hodnotě. Teoreticky ještě, když je dlouhé, že, tak už se nedá nic dělat, ale tam ještě nějaký scrollování. A když jsem udělal těma rádiama, tak mi stačí jenom jeden klik a rovnou si můžu jakoby přečíst, co se vlastně po mně chce a nějak jako rozumně si vybrat z toho, jak chci vlastně odpovědět. Nebo jakou hodnotu chci vyplnit. Když těch hodnot v tom programu je hodně, jako je třeba seznam zemí, tak je to asi jako v pohodě, to nějak to líp, to asi jako moc nepůjde. Další ta nevýhoda je, že to svádí k tomu, že místo, aby se ukázaly ty hodnoty, tak je tam napsaný, vyberte hodnotu. Pak je to ještě taková finta, jako proč ty čtyři, jo, to vždycky to vychází z toho, že jak je tady napsaný, pokud je něčeho čtyři a méně, tak to člověk nemusí počítat a rovnou vidí ten počet, když je toho pět a víc, tak se to musí počítat. Proč je to čtyři a pět, nikdo neví, ale to tak. Pak je tady jako specialitka, to jako už jako není, to už jako na pěst, jo. Že když tam jsou jenom dvě hodnoty a ještě se k tomu uměle přidá to, vyberte hodnotu, tak to je fakt smutný příběh toho, jak použít ten drobný, aby se jako nemělo stávat vůbec. Na druhou stranu, když ten drobný je dlouhý, tak se s ním nechá nějak jako víc šachovat a je to v pohodě. Tady jsem se snažil naznačit nějaký příklad, že jako vytáhnu hodnoty, které jsou jako typický, jo, že třeba jako u nás se prodává nejvíc tady Škodovek, Hyundai a Volkswagenů, že to je třeba 80% toho, co se prodává. Takže když chci prostě, aby někdo vybral tu značku toho auta, tak mu dám na začátku možnost vybrat takový ty typický a potom zobrazuje celý ten seznam, jo, a začíná seznam. A dám do toho seznamu i ty, který jsem předtím vytáhl nahoru. To znamená, že Škodovka bude už, Hyundai bude uhl, Volkswagen bude uhl. Rádio versus checkbox. Tady ten příklad je takový, jako že
Prostě chci, aby ten uživatel mi vybral jednu z těch hodnot, ale nechci mu ani napovídat, která by to měla být. No, jako není to úplně dobrý pattern. Já jsem neměl by se to takhle používat speciálně pro normální lidi. Já jsem teď někde použil, ale kvůli tomu, že navrhuje nějaký systém, který je pro interní potřebu. A tam trošku jako můžeme ty uživatele nutit. Že tady to je nějaký jako nejjednodušší způsob, jak je do něčeho nutit a udělat to, co jako netrapení s těma rádiama, ale pro normální lidi by se to používat neměl. Tady pak mám, používat rádia vlastně jako místo checkboxu, jo? Dejme to možná nějaký toggle nebo to takový na telefonu, to může dávat smysl, na webu to asi jako není úplně dobrý, protože když tam jich bude víc takovýchhle věcí, tak vidím akorát ano, ne, a nebudu vědět, k čemu se to váže. Když tam dám ten checkbox, tak mi to aspoň trochu jako líp může napovědět, co se s tím vlastně jako bude dít, a teoreticky je to jako lepší prostě. A když už teda tam ten checkbox je, tak by měl být zaškrtlej a neměl... Neměl by být odškrtlej. To znamená, že tohle z toho, tenhle jakože ukazuju checkbox, ale není zaškrtlej a navíc je to ještě negativní to slovo u toho, tak to není dobrý. Tady to je jako rozumný příklad. Používat checkboxy na něco, co není jako ano, ne, anebo jako přímý zápor, nebo v přímém rozporu, je taky nesmysl. To znamená, jako, že používat ho na pohlaví nedává smysl. Jsou další takové jakoby divnosti a neměly by nastávat. Vlevo nahoře vyberte důvod hodnota 1 je o tom, že když mi zůstane z nějakého důvodu jenom jedno to rádio, předtím to asi bylo, že tam nějaký seznam, co se stalo a je tam jenom jedna ta hodnota. Je jako super dobrý, když se tohle stane, tak vyhodit to rádio a zobrazovat jenom tu hodnotu, jako by vypsatý jako takovou a nedávat k tomu ty ovládací prvky, jako to rádio. Vlevo dole pak je zasílat notifikace ano, ne a potom je jak často a denně a týdně. To je jako sdělení, že když mám nějaký dynamický ten formulář, to znamená, že když dám ne, tak se nic neděje, ale když dám ano, tak se mi potom ještě zobrazí to jak často. To jako většinou jako nedává smysl, nebo jako je dobrý snažit se o toto spojit dohromady, to znamená ta verze, která je vpravo, zasílat notifikace denně, týdně nebo vůbec nikdy. Vůbec nikdy je nové ne, jo, ve srovnání s tou levou částí. Jo, takže takhle to jako dobře. Navigace, to už jako se blížíme někam ke konci, jenom nějaký drobnosti, prostě v podstatě jde o to, že navigace, jako mi má říkat, má mi umožnit, abych se dostal tam, kam potřebuju a vždycky mi musí říkat, kde jsem. Říká mi, kde jsem drobečkama, tady je jenom jako důležitý to, aby ta poslední položka, to znamená ta stránka, na který jsem, tady nadpis otevřené stránky, nebyl vlastně odkaz, protože to nedává smysl, je to matoucí, je to prostě tam, kde se nemá se kam jenom dostat. Potom je taková jako standardní jako věc, která se děje. Jo, vlevo mám nějaký jako menu, který je nějakým způsobem rozdělený na dvě části. A co se jako děje, že někdy to menu jako mám úplně celý a někdy ne. To znamená, že v prostředku je naznačený, že nějaký přístup k tomu je, že ty položky, na které se nemůžu dostat, tak chytnu a vyhodím. A to není dobře, protože se mi to menu se mi jakoby mění pod rukama. Jo. Záleží na té situaci, jaký jsem, a někdy vidím to, a někdy vidím to, a je to matoucí, takže dává super smysl to, co je vpravo, nechat tam všechny ty položky a ty, kteří, s kterými nic jako nejde, tak prostě jenom disablovat. A teď už teda platí, že jako to je všechno, co se tady nějaký základní basic a větší týče. A díky.